Pochází z muzikantského prostředí. Začala nejprve s jazyky až pak se zpíváním. A to ještě ke všemu v zahraničí. Přestože si získala v Německu své publikum a to i televizní dala přednost kariéře v Česku. Nelituje toho? A nemají někteří za protekční dceru rokové legendy a frontmana Olympiku? Hostem Face to Face je zpěvačka a moderátorka Marta Jandová. Marto, ahoj. Ahoj. <laughs> Jak se ti daří v současné době? Protože seš v jednom letu mně se daří strašně dobře a je mi to někdy hloupí, až jako to říkat. Uh, to říkat. I když se zase říkám, že já se to říkám, i když mi třeba není tak dobře, protože jsem docela hodně pozitivní a poslední dobou, vlastně od doby covidu, to je takový, jak se říká před Kristem, tak se říká před covidem, po covidu, tak člověk si uvědomí docela jako zase některé věci a já musím říct, že jsem se svým životem naprosto spokojená. Dělám to, co mě baví, mám muže, kterýho mám hrozně moc ráda, máme jedno zdravé dítě a chatu. A to ke štěstí stačí. Já si myslím, že jo. Když... A mír teda, to Amír. musíme říct. Díky bohu za, tím. A za to máme. Když si říkala před covidem, po covidu, před kristem, po kristu, změnilo se pro Martu Jandovou něco po covidu? Nemyslím tím ta nemoc, ale jako celkově. Ne, ne, já to chápu. Um, ani ne. Já jsem se teda se přiznám, že ten covid jsem si částečně užívala, protože jsem strašně byla rozlítaná v mém životě vlastně. byla doba z Die Happy, kdy jsme jezdili pořád třeba 100 koncertů ročně. Potom jsem se přestěhovala do Čech, malinko se to změnilo, dojíždila jsem odtud, ale už ne, prostě už jsme nebrali úplně každý, každý koncert. Pak se mi narodila Maruška, tak to jsem měla úplně největší klid, takže to bylo jako všechno takovýhle, ale před tím covidem jsem byla fakt hrozně ulítaná, protože se snažím být tisícprocentní máma, do toho uh, docela pracovní zápřeh. Třeba v tom rádiu pracuju fakt každý den, kromě víkendu, takže jako i když to je jenom na hodinu, tak stejně prostě to tam je, že tam prostě musím být před desátou a tu hodinu uh, nesmím nic jiného, než se soustředit na vysílání. A ten COVID byl najednou trošičku jiný. Bylo to takový, že jsme se všichni přestali sem běhat s ní z kroužku na kroužek, do školy, tamhle něco, že jsme měli prostě všichni víc času na sebe. Já si myslím, že i nejvíc lidí nebo že lidi tady to říkají nejvíc o té době v covidu, že měli víc čas prostě na sebe, na své rodiny, a na to si konečně pořádně odpočinout, a i když to pro spoustu lidí bylo docela likvidační, hmm. tak stejně jsme si ukázali, jaký by to bylo, kdyby v našem životě bylo jako víc času takového pro sebe, pro, jako osobního, tak to myslím. No, že to, takže to bylo vlastně fajn, mě to, mě to docela bavilo částečně. Ale jako tu mámu, jako toho člověka, ale jako muzikanta, zpěváka? Um, já už to úplně nemám tak, že bych potřebovala pořád jako někde hrát. Jo? Zrušili nám turné, my jsme zrovna z Dajepy v Německu vydali desku, vlastně mm. asi deset dní po, po, lockdownu. Takže to mě mrzelo, protože to je hodně, hodně práce s tou deskou a to byla deska po docela hodně letech zase, že jsme prostě chtěli už vět, do, těch, do těch klubů a prostě užívat si to. Tak to bylo hodně blbý, ale já se přiznám, že jak jsem vlastně nikdy nechtěla být zpěvačka, a jak jsem ale potom vždycky chtěla být ta máma a mít tu rodinu, tak mě to vlastně bavilo, že nemusím na žádný koncert, že nemusím nikam, prý, že nemusím zase balit kufr a koukat se. Protože jako dobře, koncert někde v, Čes, jako v Čechách na Moravě, na Slovensku maximálně, se člověk ještě v noci jak jakž takž může vrátit domů. Jo. Ale já nevím, proč poslední dobou všechny koncerty, co hrajeme s ním, jako v Německu, nebo skoro všechny, tak jsou někde u Hamburgu, nebo prostě na západní hranici. To znamená, že mě to zabere dva dny. Já musím prostě ráno vyjet, nebo letět, nebo nasadnout do vlaku. Večer odehraju ten koncert, ale už si nedostanu zpátky domů. A abych se to odřídila sama, třeba těch jako sedm hodin, to se bojím. To na, to, na to jsem jako moc odpovědná. Mám fakt ještě malý dítě a nechci, abych usnula za volantem. Takže mě, to prostě, mě, mě hodina a půl koncertu zabere dva dny, kdy jako cestuju, čekám... A to mě pak mrzí, protože musím zařídit, kdo odvede Marušku na kroužek, kdo vyvenčí psy, kdo uvaří, kdo udělá tohleto, kdo... No prostě je to vždycky jakoby hrozný, hrozná logistika. A tak si pak říkám, to radši budu doma a půjdu, vezmu Marušku na kroužek, mezi tím vezmu psy do stromovky, tam se sednu pod strom, budu si číst, pak se jdu pro Marušku, pak udělám večeři, udělám s ní úkoly pak přijde manžel a se skleničku vína, že to je prostě takový, jako ta lenost, že už je ze mě spíš ta žena v domácnosti než ta zpěvačka. A když jsem na jevišti, tak není nic lepšího. To jsi nahrála, protože řada lidí si myslí, že ta zpěvačka si to tam odspívá. Nemohla byste na hodinku hmm. a už jim nedojde, že se ten člověk tam musí nějak dopravit. Na že ten, ten je připravený, že jo? Připravený dopravit, že ten den vlastně nemůže už nic jiného, hmm. že jo? Takže zažíváš to také, že dostáváš takové nabídky a když přijďte nám na půl hodinky... Jo, dostávám. Dostávám jako je osobní nabídky, jestli bych nechtěla na chviličku, když se na vyhrajete tamhle, v, tu, v, v, ne, v Trutnově, my jsme 7 km od Trutnova, tam svatbu, přejďte na chvilku, můžete přijít, můžete přivést, koho chcete, máme tam, bude tam, bude tam strašně dobrý jídlo. Já říkám jako jo, ale já, já taky pak potřebuju domů, protože prostě chci být doma s tím manželem, nebo když je to víkend a jsme na chatě, tak já chci být tam a, a chci do hospody se dát piv se, jako to, jako ne, abych nebrala, jako nějaká hospodská, jako to. ale my tam jsme opravdu jako super jsi. komunita, jo. my jsme hmm. Mali, li, li, liška, vesnička, fakt malinka. linka. A v jakém kraji máš katu? to je středočeský, jo. Praha východ no, vlastně, to... kousek od Sázavy, ale vedle hospody je Rybník, ve kterém jsem se naučila plavat, kde jsem prostě strávila každý víkend, každý prázdniny. Já znám skoro všechny sousedy, takže když člověk jde do hospody, tak prostě u každého stolu skoro se zastaví a řekne čau. A tam si jít sednout s klukem, se kterým jsem vyrůstala opět od malička, který se hrozně kamarádi, s, kamarádí, s mým manželem, oba dva jsou Um, fanoušci Slávě. Tak teď kecají o Slávy, já z jeho ženou zase v něčem jiným koukáme na rybník, do toho tam přes hraje nějaká kapela, popíme to malý pivko, já jsem úplně šťastná. Že si říkám, to, jestli to stihnu z koncertu, ještě jako rychle domů. A nebo prostě, se, protože to máme, máme, společnou zahradu s mým tátou a tata třeba grilluje, když nemá zrovna on koncert a sedeme si tam a grilujeme se, dáme si vínko, koukáme se na hvězdy, protože máme teleskop, to jsi, prostě se, já ráda dělám ty věci s, rodinou, strašně ráda. Ty si to užíváš, ty jsi požitkář. A úplně, úplně. Teď teda držím dietu a trpím, <laughs> ale jinak jsem požitkář. A držím tu dietu proto, abych se zase v létě mohla užívat. <laughs> Táta měl uh, 80. narozeniny, což je neuvěřitelné. Letos slaví Olympik 60 let na scéně. Ano. Tyho Ty oslavy byly velký a budou ještě? Narození už ne, to už jsme no. uzavřeli, si myslím, to zase jako mám nějaký čas přemýšlet, co uděláme na tu devadesátku. <laughs> Nápadu tam je strašně moc, protože já si myslím, že od určitého věku už se mají dávat jenom zážitky, anebo společný čas s rodinou, že to jako víc už nemá prostě jako žádnou hodnotu, než právě spolu dobře strávený čas. Takže narozeniny jsme doslavili, na podzim začínají oslavy Olympiku, ale to je to jako spíš takový jako tátovo, tamu s rodinou už moc nezasahujeme, to je jenom jako jsme s ním. A Poklepáváme mu na rameno a říkáme mu, jak je skvělé a, a těšíme se. Já vlastně budu i vystupovat na jednom z těch koncertů, tak na to se taky moc těším. A je to hrozně legrační, protože když jsme slavili 50. to měl táta koncert v Outu Aréně, tak eh, to jsem nevěděla, že čekáme Miminko už. Mm -hmm. Takže vlastně přesně Marušce bude Marušce bude 9 tak nám to nějak nevychází, že jo? Hm, ne, rok jsem byla těhotná, takže, takže to vychází. <laughs> tak no, s dítě těhotná už nebudu. Ale to není nic, jako ne, já ne, to už se. Už mi je 48 let, už, <laughs> už, už se. A, Víš co? Už jsem, docela jako rozumná, bych řekla. <laughs> to ještě toho, že nebude ještě jedno? Ale tak jsem stará, prostě to nešlo. My jsme hrozně moc chtěli, my jsme hrozně moc chtěli, ale vždycky se zadařilo, ale pak to zase odešlo, a pak to zase přišlo, a pak to zase odešlo. Prostě tomu druhému dítěti se k nám, buď, buď se k nám hrozně chtělo, ale už to možná prostě nebylo úplně v pořádku, tak já jsem hrozně šťastná, že máme to jedno, který je hrozně zdravý a já jsem se od začátku hrozně moc snažila kvůli tomu, že, že je z ní jedináček, aby nevyrůstala sama. Takže od malička s kamarádkama, který měli stejně starý děti, nebo kteří jsme potkali na kurzech plavání pro novorozence nebo pro mimina, tak jsme se prostě s kamarádili. Támhle s někým, támhle s někým. Třeba kamarádku a kamaráda má opravdu jako od dob toho plavča. Pak se nabalej kamarády, kamarádi ze školky, ze školy. A vždycky se s těma rodičima nějak sednem. Takže jezdíme spolu na prázdniny, nebo do kempu, nebo na ležování, nebo se prostě stýkáme o víkendech. Hmm. Táta si pořídil malý děti, že jo? takže tátová nejmladší, vlastně moje nejmladší sestra, je, teďko je 10 let, Aha. tak Maruška jí zbožňuje úplně nejvíc, oni jsou rok od sebe a zbožňují se. A vždycky, když jedeme na chatu, tak Rozinka už píše, kde už jste? A obráce. Takže vlastně ségru vlastně, jako... no, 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 takže teta vlastně, no, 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 s neteří yes, jsou nejlepší kamarádky, yes, dokonce jim tátová žena vymyslela, vymyslela jako jméno jejich dua, protože jedna se jmenuje, že roz, Rozárka a Maruška, tak jsou jako duo Rozmar. Což zní úplně perfektně, že oni jsou úplně, a oni jsou šílený, jako ty až budou v pubertě, až budou obcházet nějaký diskotéky, mm -hmm. tak, tak uh, chtěla jsem říct, že u toho nechci být, ale naopak u toho chci být. a budou mít 10 bodyguardů, zaplacených nějakých sousedů, uh, nebo se s nějakými rodičemi a ty hlídej a ty dělej nenápadně, že jsi u baru, protože to asi psychicky pak nezvládnu. Ty jsi byla jaký puberták? Klidnej nebo jsi to musela? Já jsem byla určitě skvělá. <laughs> ne, já jsem byla takový ten uřechtaný puberták. Já jsem nechodila na moc na diskotéky nebo takový, mě vlastně by maminka ani nepustila. Zrovna v tu dobu, když jsem vyrůstala, jsem byla úplně v centru vlastně u Vltavy, u Vltavy a v Gorazdově ulici u Tančícího mm -hmm. domu za rohem, který tam ještě nestál tenkrát. A po Praze chodil nějaký punčochový vrah jak jsem řekl, jako, jako seriál, ne, ne, seriální, maso, ne maso, masovej. masový. Masový No prostě ale... škrtil ženy Punčuchové. někde ko, s punčochou nebo jako takovýma těma neonovýma no, punčocháčema. No. Z toho snad vznikl jeden díl uh, jako inspirace nějaký kriminálky. No, to je možný, no, no. to je možný. A ten chodil prostě někde v Podolí, myslím, Podolí Smícho, prostě podél a škrtil ty ženy a Maruba Minka mě nechtěla pustit nikam. Vím, že náš španělštinář, potom to už se má na střední, náš španělštinář zpíval v rybovce na staromáku, v Michalovi a, a měli jsme celá třída lístky a mám mě tam nepustila. Řekla, že tě tam odvezu a budu tam, před, budu tam na tebe čekat. A já, mami, teď máme metro v ulici. V Gorazdově na, na, vlastně je tam jedno, jako vstup do metra. Máma, nepovezu tě. A to jsem nechtěla. Že? Tam mě přepoveze máma. To je trapný prostě. <laughs> Tak jsem vyhodila lístky do koše a na se jsem někam nešla. Takže maminka se o mě bála. Já si pamatuju, že jsem byla hrozně uchechtaná. Třeba brácha jenom řekl kamarádům, on byl o let starší než já, a řekl, hele podívej, jaká je pubertěčka. A podívej, udělal. A já hned. A prosím tě. Takže taková jsem byla pubertěčka. Moc jsem, já jsem nemohla ocekat, Maminka byla, mamika byla docela přísná. Takže jsem neměla vůbec prostor k tomu, abych byla drzá. Takže táta byl naopak ten volnomyšlenkářský jo, rodič? Jo, ten byl hodný, ten byl hodný. Ten byl hodnej, mama musela vychovávat, protože táta nebyl nikdy doma. Když ti bylo 17, tak maminka odešla hmm. navždy. Jaký to byl pocit pro mladou holku, která potřebovala v té době nejvíc mámu? No tak na hovno samozřejmě, že to bylo úplně, úplně nejhorší. Já si pamatuju, když jednou, já jsem fort doufala, že to bude v pohodě. Já jsem to nebrala nikdy jako moc vážně s tou nemocí. Já jsem si myslela, že to je těžká nemoc, ale že to jako bude v pohodě že máma moje Ježíš Maria, to je bojovnice, prostě ta se z toho jako vykřeše. Ale ta rakovina vaječníků je docela, jako, docela blbá diagnóza i v tady té době. Musí se na to přijít hrozně včas hmm. a potom je třeba se hodně modlit. A říkám, tenkrát ještě to nebylo úplně tak dobrý, maminka se potom po nějaký době vydala alternativní cestou, která ji už taky už vůbec nepomohla, hmm. jako bez úplně odstřihla lékaře. Tak to bylo taky potom takový trošku, a tak těžko říct, jak by to bylo s lékařem. A jednou vím, že přišel táta domů a že mi řek Martě, já ti jenom chci říct, že s maminkou to nevypadá úplně dobře. Jako chtěl varovat, že maminka se umírá. Maminka tenkrát mi zařizovala, abych odletěla na rok do Ameriky právě. Jsem přišla ze školy. Máme podívat se vyvěšený na nástěnce. Jeďte jako studenti na rok do Ameriky, že můžeš přeložit studium. Jako. A máma okamžitě, a ty by si chtěla. A já, no tak to by bylo super, ne? Amerika, děti, to je, to je nejvíc, ne? To jsme měli na DVDčkách, teda na DVDčkách, na VHSkách jsme měli ty, ty jedním hlasem nadabovaný americké filmy a pro nás to bylo jako, že raj na zemi v Americe je všecko a můžeš všecko a, a všichni jsou fajn a tak. Tak máma řekla, OK, tak to zařídíme. Takže mi vytelefonovala nějakou Čecho-Maďarku, která mě učila anglicky, někde na sídlišti, takže jsem dvakrát týdně, hodinu a půl, vždycky jsem měla angličtinu. Máma strašně zabojovala, abych, abych se fakt naučila. Měla jsem nějaký příjmačky, tam mi řekla, že mě vezmou, už jsem měla letenku a odletěla jsem. A pak jsem si vlastně zpátku řekla, že máma se toho hrozně chytla, protože asi věděla, že umře, anebo že to nebude úplně dobrý. Takže mě chtěla poslat co nejdál abych to jako měla co nejjednodušší, aby se mi nestýskalo jenom po ní, ale i po tátovi, po bráchovi, po mých kamarádech, po Praze vlastně, po škole a tak. A já jsem se dostala, na rok jsem odletěla, máma předtím teda už zemřela, mámika umřela 23. dubna a já jsem tuším 7. 8. srpna letěla do Ameriky. Takže to bylo jako, že jsem truchlila samozřejmě, ale tím, jak jsem odletěla, jsem se strašně těšila a došlo mi to vlastně až po půl roce, že umřela. A když jsem se vrátila, tak už to bylo jakž tak zahojený. A záviděla jsem všem mámy a doteď musím říct, že vždycky, když jsem měla nějakého přítele, nebo když mám kamarádky a potkám se s jejich maminkama, tak oni mě mají všichni strašně rádi, protože já se k ním chovám, jako, jako, já je úplně jako obdivuju. Ah, ty máš mámu, to je dobrý den, jak se máte? No, no, jasně, blá, blá, blá. Takže já jsem takový spiklenec každý maminky mý kamarádky, uh, mých bývalých uh, přít, uh, pří, jako přítelů, mých přátel a můj manžel taky nemá maminku, takže, ale vím, že bych si ji určitě, že bych by mě určitě měla ráda, protože bych ji určitě brala jako moji mámu. Takže, to, co si tím vlastně nemohla mít, když ta maminka odešla, tak snažíš se kompenzovat své dceři nějakým způsobem? Určitě, určitě. Já jsem teda hodně jako ta rozmazlující máma, ale já jsem taky přísná, jako o tom jo. žádná. Umíš, Maruš. umíš Umím. zakřičet. Umím, zrovna včera jsem zakřičela, ale tak malé linko jenom. A potom zase bylo objímání a pusinky a tak. Dělám pro ní hodně, proto se pak občas zlobím, proč je špinavý prádlo všude. A ne v tom, a ne v tom koši. Nebo proč, se, proč má všechno rozházení na jídelní. My totiž my žijeme kolem našeho jídelního stolu. Jako my máme takový ten otevřený obývák, kuchyň, jídelnu a jídelní stůl, tam se děje všechno. Takže my, i kdybychom třeba jednoho dne měli byt, jak mají, ukazují všichni takový ty americký boháči, že mají, já nevím, 800 metrů čtvereční, tak já si říkám, ty k čemu? Nám, ty stačí, nám stačí, nám jedna ložnice, protože zatím spíme všichni v jedné všichni tři, i když už je Maruška docela veliká. Takže máme vlastně jednu ložnici a jeden prostor, jeden kuchyňský stůl a jeden gouč, a, víc koupelnu, dobře záchod, ale jako víc fakt nepotřebujeme. Tak a to je moc hezký, ale a dělá bordel samozřejmě tam, ale tak to my taky děláme bordel jenom tam, takže... <laughs> takže... Tož v podstatě jinde máte uklizeno jenom... Asi tak. Asi tak. No, máme bordel všude, ale tak to je jedno. <laughs> My máme tolik aktivit, že, se, že vůbec nemáme čas někde jako uklízet, takže tam padne, padne, jeden kufr a druhý už se balí na něco jiného. A když pak máme čas, tak v covidu byl docela čas jako uklidit a vytřídit, ale ale to je jedno, prostě že jsme spokojení, že jsme zdraví a že se máme rádi, tak ten, jako to není jako bordel, bordel, ale prostě taška třeba leží i týden. Pardon, hmm. pardon. To se stává občas. No, no, no. A máme tři psy a, a, spousta těch dětí u nás, právě, tady má si kompenzu, že Maruška nemá spolužáka, že, že, chce, aby se uměla, teda spolužáka, že nemá, že nemá sourozence, tak tím si vlastně kom, kompenzuju, Ale máme bordel. No. Velký obdiv tobě i tátovi, protože jednak Přišel o ženu, ty o maminku, a pak přišel o syna a ty o bratra. Mm. To je na jednu rodinu sakra velký, velký náklad. Mm. Jak se s tím vůbec lidi můžou vyrovnat? I pro někoho, kdo třeba takový věci prožívá. Ale ono, není cesty kolem. To si člověk se s tím musí vyrovnat. Musí sám, ty, že Ty se lidi se jako nevrátějí zpátky, mm. když umřou ty mm. prostě. A je určitě důležitý se strašně postěžovat. To je takový, co za mnou občas chodí lidi, někdy, jako, někdy i mladý holky třeba, když mají nějaký problém, říkají, jak jsi to zvládla, takový. A můj manžel už mě má načtenou úplně, já, já když jsem smutná, tak se potřebuju vybrečet, tak já třeba fakt hodinu brečím. Do toho, nejenom, že třeba brečím, že mi někdo umřel, doufám, že mi dlouho někdo už neumře teďko, táta má před sebou ještě dalších minimálně deset let, tak já, já brečím, brečím a je mi líto ty jedné věci. A bababá, ba, proč? Teď se, mi, teď se koukám na staré fotky, sebe se, mm, mm. třeba půl hodiny. A potom, co tady to sebetrýznění skončí, když se dívám na ty fotky a lituju se, a já se pak začnu litovat. A potom vytahávám všecko ze všech děr, co se mi když špatného stalo. A pak maminka. A pak tohle. A pak tady mě upustil. A pak mě umřel pes. A potom se mi nepovedlo tohle. A pak jsem chtěla to. No, strašně se lituju. Úplně strašně. A manžel ten už ví, že mi nesmí nic říkat. To byly hádky první dva, tři roky našeho vztahu. No. Dobře, říkám, neříkej mi, jak to mám zlepšit. Já potřeboval, abys mi řekl, to bude dobrý. A potřebuju tvoje rameno a tvoje obětí, víc nechci, to on vždycky. Ale tak se na to podívej z jiný strany. Já se na to nechci dívat z jiné strany. Jenom mi řekni, že to bude dobrý, že mě máš rád a já už nechci. Takže taková chviličku hysterčím. On se naučil většinou už mě neradit a fakt mě jenom nechat a říct, já vím, Měla jsi to těžký, máš to těžký. Já potřebuji, no, aby mě pomohl v tom sebe litování se. A po hodině ta bouřka odejde. Já těch, jako mám fakt velikou bouřku toho. A když to odejde, tak už jsem taková, tak už jsem jako ta příroda po té bouřce, ještě tam má nějaký zlomený strom a tamhle povodeň a tak. Ale pak se z toho vylížu a je mi strašně dobře. Já to potřebuji ze sebe dostat. A pak si říkám, ty, a co mám jako teď dělat? Mám jako teď brečet? A, no, a, a, pak si představím, kdybych umřela, co bych chtěla od ostatních. Jo, chtěla bych, abych chvilku brečel. To by mě bylo tak příjemný, aby si řekla, mě rádi, jako jo. Ale chvilku jenom, jenom chvilku. A pak bych třeba chtěla jako pohřeb, aby byl trošku dojemný, třeba, malinko. Okay. To by nemuselo být. Ale mě se třeba líbí, nám umřel kamarád v Německu, hmm. kde nepatřil úplně jako do toho mýho nejužšího kruhu, hmm. ale umřel a to už jsem teda žila v Praze, takže jsem na něj nemohla přijet na, na, na jeho pohřeb, ale kamarádi mu vystrojili, Mejdan, Party, koupili mu bílou rakev a na tom Mejdanu, nevím, jestli v té rakvě byl, asi ne, ale prostě na tom měl no, byla ta rakev. Oni tam měli všude jeho fotky, aby mohli brečet, protože to je hrozně to jako pomůže ulevit. Pouštili si písničky, který on měl rád. Pařili, samozřejmě strašně, protože on byl velký pařmen, takže tam takhle alkohol proudem a popsali a pokreslili mu tu bílou rakev vzkazama, obrázkama, podpisama, nalepili tam fotky. Bylo to strašně krásný a vzpomíná na ten jeho jakoby, jejich pohřeb, nebo to rozloučení, vzpomínají hrozně hezky. Pak byl samozřejmě pohřeb s rodinou, kde všichni buleli a bylo to hrozný. Ale oni se s ním rozloučili takhle. A to já bych si přála. Já, si, já bych si přála, aby bylo mejdlo, aby bylo malé jeviště, hráli by tam moje kapely, moje česká i moje německá. Hráli by se tam nějaké písničky, pařilo by se tam, byla by tam nějaká moje strašně roz, rozesmátá fotka, kde je právě jak debil třeba, to by bylo jedno. A chce, to bylo prostě takový. A já bych se koukala za zhora a řekla bych, jo, jo, a jen si, he, tamhle, pozor, ať, ať, ať nebliješ zítra ráno. Teď to přeháním, jako jo. Ale, ale tak jako klidně, ať si jako jeden, jeden, popláčou, ať jsou v tom šoku, že jsem třeba umřela. Ale potom, ať už to oslavuje, něco řeknou, fajn, skončilo to a jedeme dál. A chtěla bych, aby třeba můj muž, já tady doufám, že neumřu, jako brzo, jo. Chtěla bych vychovat Marušku a chtěla bych jí pomáhat s vnoučkama. Jako opravdu. A chtěla bych s těmi manželem, až, až na B80, aby jsme seděli před, tu, před, tím nějakým malým domečkem, který si postaví malý linky, jenom jako jednou, jako přízemní, kde bude ložnice, stůl, že... ložnice, pokoj pro hosty, koupelna a potom tady to s tím velkým stolem. A venku lavička s nějakým hezkým výhledem. A tam ten starý bezzubý pes a tam ta stará kočka a, a jabloň a takovýhle. A jako... A, vy bez a my s, tím, my s tím vínečkem třeba. A to pak to se mnou sekne, pak, pak, ta oslava asi moc nevěpe, už budou taky všichni asi šediví a už potom někdo do, aleji alejí už někdo zvracet nebude potom v tom věku, že jo. Ale, ale stejně třeba, kdybych umřela brzo, tak bych chtěla, třeba, aby si manžel zase jako někoho hledal bez blbýho svědomí, že na něho koukám nebo něco takového, aby Maruška byla v pohodě, aby přijala třeba novou maminku, aby moji kamarádi si řekli fajn, děti to oddělá. Protože lidi se mě ptají, proč si moje, že te to morbidní jméno, ty tvý německý kapely Die Happy, říkám, jaký morbidní? Jak může člověk umřít šťastný? Tak určitě ne, když jsem věla celý život, když jsem, se, když jsem se pronudila celý život, nic jsem nezažila, za nic se nestydím, má to je nuda přece, jako. A to doufám, že to nebude vidět Maruška, že bude v fubertě tady to, protože to by mami, řekla si, že se nemám za nic stydět. A to je fakt, protože stejný člověk už nic nevrátí zpátky. Um, a se skoro zasekávám. Tak člověk si může užít, člověk může užít šťastný, jenom pokud ví, že ten život za něco stál. Mám kamarádku ty B40 a říká, já po sobě nic nenechám. To je hrozný, to je, musím změnit život, ale je mi 40, říkám, to je ono, to je asi blbý. Jako ne, člověk vždycky může změnit život, je, zbalit se a někam odjet prostě, a začít, já nevím, někde trhat jabka v nějaký zemi a prodávat to na farmě a být šťastný, to taky stačí k životu. A, ale jenom když si splníš ty sny a neříkáš si to všechno udělám, až budu v důchodu, až budu zabezpečený, to ty věty úplně nesnáš od jednou. chlapu. Děti budeme mít, až budeme zabezpečený. A kde jako? A to, to, co, co, co to dítě? Abyste byli zabezpečený, nebo aby prostě mělo šťastného tátu a šťastnou mámu, který se milují? Jako. Takže zemřít šťastný může člověk jenom když, v ten moment, než umřeš a děti ten život, jak, jak, to je v těch filmech, ti jde kolem těch očí a řekneš si, jo, to bylo dobrý, jo, to bylo dobrý, jo, to a milovala jsem, jo, zranil mě debil, ale nevadí, milovala jsem zase, měla jsem to dítě, byla jsem milovaná a já jsem hrozně milovala, tady jsem to pokazala, ale strašně jsem si užila, jo, tady jsem se hrozně stot, no nevadí, tady jsem tohle, tady jsem tohle, tady jsem to, to jsem vyzkoušela, nebyl to úspěch, ale nevadí, vyskou, jako zkusila jsem to, nemůžu se na sebe zlobit. A pak si člověk řekne, jo, hele, jo, hele, možná moc brzo, ale stalo to za to. A pak ještě umřeš šťastně a to je jméno mojí kapely. Daj, Nechtěla by si tohleto všechno začít vyučovat, protože z tebe stříká energie a mluvíš i o velmi smutných věcech, tak jako kdyby to v podstatě byla radost umřít, protože takový pohřeb podle Marty. ne, ale... No to musím sepsat, aby potom mě neudělali nějaký strašně nudný pohřeb. No právě. Kde s ale, a kde budou všichni mlčet. Víš, že jsou lidi, kteří neprožili ani setinu tragédií, které šly kolem vaší rodiny a jsou furt jako zasmušilí a naštvaný a no, tiby, s tebe Ty by potřebovali facku, no, no. Freečku, no. A aby byli šťastní. Já si myslím, že to hrozně funguje a v době té době lidi se hrozně uchylují nebo hledají tu pomoc v nějaký té meditaci a v nějakým sebepoznáním a takový. Já si myslím, že to je strašně důležitý opravdu. Já třeba, když nevím kam dál, tak si píšu seznamy už jsem teda dlouho žádný nenapsala, jsem poměrně spokojená, ale že si člověk řekne, jako, co mám, co nemám, co, co chci, čeho můžu dosáhnout. A někteří lidi si dělají strašně vysoký ty nároky, proto jsou pak nešťastní, protože když chci rovnou do Hollywoodu, jako 20 letá, která si zahrála v reklamě na nějaký server internetový a říkám si, to já jsem, no, to já jsem, já dostanu toho Oscara. A potom letí do té Ameriky, no, ani pořádně anglické, a si, mě tady nikdo nechtěl, to je hrozný, já mám samou smůlu, proč mi to nevyšlo, že to tam vyšlo jiným lidem, který přišli z Guatemaly a najednou prostě jsou, jsou úspěšní. Um, dávat si malý cíle, a poté ty se jednoduchý zvládnou mm. a pak je člověk jako spokojený. to mě se to povedlo, ale mně se to povedlo. Sice už jsem vyhrála tady, já nevím, horní, dolní, ale nevadí. Pak, pak to bude Praha-Východ, pak to bude Praha, pak to bude třeba festival v Německu, pak to najednou bude tam, ne, Korea, pak najednou... Čo? Ale musí ten člověk ten cíl mít. Mm. A e, takový to stěžování si, já nevím, já se právě vždycky říkám, když ležím třeba jako v posteli a oni oba dva usnou přede mnou, tak se na ně koukám, jak takhle ležím na tom polštáři, koukám na ně, máme vždycky roztažený závěsy, protože máme rádi jako vědět, jestli je noc nebo tma. Tam svítí trošku ta pouliční lampa a já na ně koukám a říkám si, to, co potřebuji víc, ležím, ležím v tady steplý posteli, nemám hlad, Tady sedí, leží tam můj manžel, který mě má rád, mezi náma to dítě, který je zdravý, má, říkám ještě jednou opaku, jsme zdraví, máme se rádi, venku nelítají bomby, ne, nemusíme běžet do krytu, uh, máme co jíst, máme věci v lednici, máme kam jít do práce, ještě k tomu máme tu chatu, kam můžeme v nejhorším vodě, což, což byla záchrana za covidu, mít chatu, že jo? A... Kam se to víc jako, fakt nepotřebuju. A je spousta lidí, který to má. Já vím, že u nás, v naší zemi, že je spousta lidí, kteří jsou pod, jako, pod hranicí, vlastně. A je mi jich hrozně líto, a, a dáváme peníze, a, a spousta lidí se snaží tady těm lidem pomoct, a je spousta organizací, které se jim snaží pomoct. Ale e, já tam naštěstí nejsem, taky tvrdě pracujeme, teda oba dva. Manžela nevidíme od ráno večera. Hmm. A, ale víc, já víc nepotřebuju. Já nepotřebuji obrovskou vilu, nepotřebuju sporták, kabriolet, tamhle to auto, tamhle to auto, nepotřebuji hory, tamhle, tamhle, každý rok tisíc dovolených. Ono už spousta lidí je naštvaných, že a, je to hrozně vadí když začal COVID a lidi najednou nemohli na dovolenou první léto. Říkám si, že a co jako? Tak co se stane? My jsme za komunismu nebyli nadovolení nikdy. No, My jsme jeli do Krkonoš, pak na jeden s kamarádkou, pak jsem jela do Zlína za babičkou, byla jsem tam s tetou někde a pak jsme byli na chatě. Jako co do prčic? Tak poznáváme českou krajinu, to je nádherný jet na Moravu, užít si prostě trošičku jinak. Já si myslím, že život se dá užít jakkoliv, v jakýkoliv situaci. Jasný. A myslím si, že to je i vidět, když se člověk podívá na různý Dokumenty z Ukrajiny, jak se žije ve válce. I lidi, kteří jsou ve sklepě, tak i tam si zpívají, hrajou tam hry a snaží se se udržet na životě. Prostě člověk se musí najít, najít si štěstí v každý nesnázi, která ho potká. No je vážně bys to měla vyučovat, to myslím vážně, protože mluvíš mi z duše a říkáš to dělá nějaký ků... hrozně. Pardon, teď jsem tady. Budu, budu koučovat. Ale jo, to by mě bavilo náhodou. Ale mladí lidi, já bych hrozně chtěla pomáhat mladým dětem, ale já těch plánů mám v hlavě strašně moc. Už třeba jenom co se týká výběru zaměstnání do budoucnosti. To bych hrozně chtěla pomoct. Ale vím, že to tady už existuje, ale um, snažím se takhle jako občas někomu pomoct. No. Když jsi 16 let, byla v Německu? Dobrý. Jo, tak nějak. Tam si měla nádobí, dělala si servírku a všechny možné práce, než jsi se dostala k té svý vysněné muzice. Bylo něco, co tě tam překvapilo, co si dostala si takzvaně přes pusu, přes ústa, že jsi měla jako vysoký sebevědomí a srazilo tě to, nebo naopak? Já jsem vysoký sebevědomí neměla nikdy, mm -hmm. protože jsem vrůstala v komunismu, kde naopak vysoký sebevědomí znamenalo, že člověk je debil a ví co. A, takže paní učitelka mě dokonce šikanovala v první a v druhé třídě, mě neměla ráda. Kvůli být. tomu, že sice dcera toho, koho si, jo? Přesně, tak mě třeba nepustila na toaletu na škole v přírodě, nebo uh, jsem dostávala extra tresty. Neměla jsi? ráda olympik, paní učitelka? Asi ne, asi byla spíš na Karla, nebo já nevím, prostě, nebo si myslela, že jsem hrozný zpratek. Mm. Ale já jsem nebyla, jsem opravdu, mě dokonce lidi někdy říkají, Ježíš, Mare, proč se furt omlouváš, prosíš a děkuješ. To je furt. Kamera, pro, promiň. A oni zase, proč říkáš promiň? A promiň. Ne, co nebudu říkat? Už co nebudu říkat? Uh, ne, nebyla jsem, byla jsem překvapená, že skoro každý Němec, kterýho jsem potkala, měl minimálně babičku, která pocházela ze Sudet, nebo vyrůstala na Moravě, nebo byla v Čechách, nebo něco takového, nebo tam byli minimálně byla nadovolený. Prostě um, ta postata, spojitost s těma Čechama u těch, uh, nikdy jsem neměla ten pocit, že jsem cizí, že jsem jako hnusná, něco míň. Já se to teda úplně ani moc nevšímám, já nejsem úplně jak moc všímavá. Co, jako ve sledování, nebo já sleduju ráda, ale strašně nerada dělám rozdíly. Když mi třeba někdo říkal, jaký je rozdíl mezi českým a německým publikem? Já v rokový hudbě je žádný. Všichni dělají tohle, všichni házejí vlasama, tleskají, zpívají. Je to úplně stejný vlastně, jako nemám pocit, že někdy by ten dra byl dravější, nebo to že by musel být rozdíl mezi Evropou a třeba Japonskem. Tam hmm. Věřím, že ten rozdíl je veliký ale jinak to jako úplně nevnímám. Takže v tom Německu byla jsem překvapená, jak ty lidi jsou hrozně fajn. Na to, jak mě lidi tady všichni učili, že Němci jsou arrogantní, studený čumáci, tak všude mě přijali do každé rodiny. E, chovali se ke mně vždycky hrozně hezky. Německý fanoušci byli super, německá rodina. Možná jsem měla štěstí, že jsem, že jsem byla v tom rokovém odvětví, kde ty lidi jsou docela upřímní a, a nebojej se se bavit s ostatníma, ale možná to je i tím, že jsem taková optimistická, že se na každého usmívám a že mám každého ráda víceméně. Tak možná i to je cesta k tomu, jak být jako přijatý do společnosti, být prostě příjemný, protože to, i když, i když, jde o práci, jo, třeba když jdu na pohovor, tak nikdo nechce přijmout, jako třeba servírku, někoho tam přijde takhle. Co? Jasně. Co se té? Kafe? A jaký? By jen, ale jdou na pohovor a jsou, ano, samozřejmě, ano, co, zeptala bych se, jestli nechtějí kávu s mlékem a taky. ale pak jsou na tom pracovišti, že co, co mě rušíš, vole, ještě takhle. Tak, um, já se tak, já nevím, já se ráda prostě usmívám, já se ráda usmívám na lidi a, a jenom jsem se o tom trošku chytla s kamarádkou, protože tam mi říkala, jenom, na tebe se všichni usmívají zpátky a na mě ne, možná to je proto, že tě poznávají, ale i v cizině, když jdu a usmívám se na lidi, tak prostě většina lidí se na tebe usměje. A teď teďko to sleduju dál, teď jsem fakt, jsem si dělala studii minulý týden. Šla jsem, šla pro, v, v takový jako sůžený, s na, chodníku a nejvíce se na mě usmívaly mladé holky. Hmm. Starší paní, ne, to by bylo to, anonymu, prostě hmm. to jsme, koukají se na zem. A, maminky s dětma a mladý holky, ty se usmívají nejvíc. I když mě třeba nepoznali, no to je poznat, ještě někdo pozná, že jo. No, se na to podívá, někdy se jako sněma, nějaký to... <laughs> ten úsměv druhé už je jiný než ten první. A je tak hezký, prostě. Já jsem rád, když teď chodím pěšky, svítí sluníčko a potkávám ty lidi, a ty se taky usmívají na mě, a je to prostě příjemný. Mluvila jsi o svém muži, krásně. Ty jsi po druhé vdaná, mm -hmm. ale měla jsi pár partnerů, stěžejníky. První manžel je můj nejlepší klučičí kamarád. Mm -hmm. A dokonce teď v červnu letíme do Lisabonu. To dostal můj muž od skvělého Ježíška i s naší dcerou. Dostali jsme lístky na Firen Festival v Lisabonu, kde měli hrát Foo Fighters. Bohužel se před jim předávková nedávno bubeník, takže kapela už nehraje. Naštěstí mají super náhradu za sebe, což je kapela Muse, to taky milujeme. Ale tak jsem seděla na gauči s mým manželem a říkala jsem, hele, můj první manžel, ten taky miluje Foo Fighters. Nechtěli, nechtěli by letět s náma? A on, jo, to bylo super, já ho mám rád, no tak super, tak píšu, čau, nechtěli byste s náma, jako s jeho manželkou, letět do Lisabonu 16 až 19? A oni, a přišla mi SMSka za 10 minut, koupený lístky. No, tak jsem kouká na Airbnb, ještě s naší sousedkou, která taky, která taky letí, jeden letí, nás teda šest, budeme bydlet spolu v jednom bytě, budeme celý víkend v Lisabonu. Můj první manžel, můj druhý manžel, strašně si rozumíme. Co tě na mužích e, přitahovalo nejvíc? Co, co, tě, čím tě ten chlap musel dostat? Mně se hrozně líbí, když muž má jakou vizi. Já bych mm -hmm. nemohla být s chlapem, který Trudným. by, nevěděl, no, který by nevěděl, co chce. Takový ten prostě e, domácí ležák, který... Pivo, gauč. No, jako, a klidně, ať má jakýkoliv zaměstnání. To, to potom jako, i když jsem teda fakt, kromě mého manžela, měla vlastně a ještě pak jako Čechy z toho vynechám, protože jsem hlavní moje vztahy měla v Německu, vždycky to byli muzikanti. Vždycky to byli muzikanti a pak v Čechách to nebyli už úplně muzikanti a, jsem s ginekologem, že, s lékařem, který ale rokovou hudbu a hudbu vůbec zbožňuje víc než já, opravdu. To je takový naše pojítko. Ale já mám ráda muže, který vědí, co chtějí. Který jsou sebevědomější, jako nemusí mít jako sebevědomí takový ty, jak tak se děje, říkají co, baby, pane přines mi, to ne, ale vždycky se mi líbilo, když jsem k tomu muži mohla nějak, nějak vzhlídnout. A vím třeba, když jsem s manželem a ten zrovna má třeba unavenou a někde leží, tak samozřejmě takový to, když by teď byl akt ak, akční, ale pak mu zavolá pacientka, a on si sedne a mluví s tou pacientkou tím svým uklidňujícím hlasem, a mluví slušně, obje, vyjadřuje se krásně do toho ty své prostě slova z, tý, z toho lékařského, který ty latinský, který já nerozumím. A to jenom kouká, nebo když potkáme prostě ho pacientku někde, nebo když prostě, když takhle vidím, jak mluví, O svoji práci, nebo když jsou nějaký politický názory někde v hospodě a, a oni do nás šijou, že máme jiný názor a on to najednou řekne tak a tak a já tam koukám a říkám si, už si vzít ještě jednou prosím tě. <laughs> Takže já miluju, já miluju talent u těch lidí, ale jako může to být, být talentovaný truhlář nebo, nebo můj ginekolog, který vidím, jak se furt vzdělává dál, jak máme víkend a on má ten iPad a prostě kouká a potrhává si nový výzkum, nový ultrazvuky, kouká na to, pak to uplatňuje v práci, pak mu volají pacientky, pak doma k tomu přinese dary, se stáhne prostě kitku od nějaký pacientky, čokoládu od nějaký pacientky, říkám, pak musíme zase že Tady to je do <laughs> A do toho třeba dopis, pane doktore, moc jste mi pomohl, jste mm. opravdu skvělý, děkuji za rozhovor. Že chodí domů pozdě, protože místo, aby tý pacient se dal málo času, tak ho daruje prostě spousta, protože to ta pacientka potřebuje. Takže tady to potřebuji od mýho muže, aby, abych k němu mohla občas vzhlížet a říct že ty jsi tak skvělý. No taky to, taky to furt se zamilovávání prostě, furt. Já se od něho zamilovávám vlastně furt na novo. Nás určitě všechny, ale hlavně naše děvačky zajímá Saša, tvůj bývalý partner. To úplně nebyl rocker a byl jednu dobu Nádobu hrozně slavný. On byl, on byl duší rocker. Byl? Mm. Jo. Mm. A byl takový romantický, jako... Jo, to I feel lonely, low, no. low, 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 lonely. Hmm. Ale on původně začíná, že měl takovou kapelu, něco jako Red Hot Chili Peppers, že měl Aha. dlouhý vlasy a, a on má hrozně chlupatý břicho, tak se sem jednou vyholil písmeno S a takhle. Byla s ním hlavně strašná sranda, to jsem na něm milovala úplně nejvíc. A byl to hrozně jako fajn člověk na soužití. Hmm. Bylo to fajn s ním, měli jsme čas občas společně, jsme se neviděli dva měsíce a pak jsme prostě měli oba dva měsíc čas, tak jsme jeli někam do Mexika, tam jsme trošku cestovali, zkoušeli jsme surfovat, nebo jsme prostě jenom týden leželi s knížkou u bazénu a tak, nebo, nebo skladali písničky. A taky to s ním bylo strašně fajn. A že byl popík, jako co? Já že to tenká fanoušci řešili, že je se mnou, aby měl kredit u rokových fanoušků a já jsem s ním, protože on je slavnější a potřebuji se dostat do rádi a takový, že to bylo úplně... Um, bylo to hrozně fajn, ten vztah byl vlastně hrozně hezký a byla to jako a ta moje první, uh, i když jsem hrozně milovala i mého prvního manžela, o tom jako žádná, ale i, Sašu jsem měla, takhle mého prvního manžela jsem měla hrozně brzo, vlastně v 19. Mm -hmm. jsme se zamilovali, v 21. už jsme byli manželé a to jsem byla ještě jako trdlo a děcko a ještě to, to, byl vlastně můj první muž, se kterým jsem bydlela, se kterým jsme sdíleli takový ty normální, byl první, první jako fakt vážný vztah byl on. A Saša byl ten druhý, ale to už jsem si vydělávala svoje vlastní peníze, už jsem se rozhodovala, takový to už jsem měla svůj vlastní byt v pronájmu, samozřejmě. A to jsem si poprvé připadala dospěla. To bylo v těch 627, kdy jsem měla pocit, že jsem dospěla, a potkala jsem ho, myslím už ani nevím, kolik mi bylo, prostě 29, myslím. Tak to už jsem jako, tak to, on byl taková ta, taková ta láska mýho života, za který jsem to všechno jako, wow, to, by, to, je, to, je, ta láska do filmu prostě. Ty dva muzikanti, to Bonnie, my jsme Bonnie a Clyde, aniž bychom někoho okradali a vraždili, ale, ale tak, jsem, tak jsem si myslela, že to, že to, že to takhle skončí. Pak to, to, jako, pak to skončilo jinak, skončilo to koncem. <laughs> A jsem za to taky hrozně ráda, i když jsem ho měla moc ráda a byla to hrozně velká rána pro můj život. Hmm. Ale e, cesta mě zavedla kvůli tomu v srdce bolu do Prahy, kde jsem potkala mého druhého manžela a kde jsem naprosto spokojená. Mluvil ti táta někdy do chlapů? Ne. Někdy? Jemu se nelíbil jeden můj vztah, který jsem měla, než jsem než jsem utekla do Tyho Německa, když to, to, s tím jsem se seznámila v Americe, právě to mi bylo těch 18. A ten se tátovi moc nelíbil, protože byl jiný, no. Nosil, nosil švrtky, jak tomu modrý punčocháče, lakoval si nechty. A, a, to byl hodně jiný. Měl všude na ušnice. Tak oni v té Americe byl trošku dál, teď, kdyby, teďko, kdybych nějakého kluka, tak už by to někoho nešokovalo, protože tady takhle chodí půlka kluků v 19, no půlka ne, ale, ale, spousta. už je to jedno, že si kluci malují nechty a, a líčej se, a už to je vlastně takový, Spousta těch metrosexuálů, bych řekla. Tak táta se jenom bál, protože hlavně, že mě jako v životě neuvidí. Ten kluk byl sice američan, ale původem Ir. Mm -hmm. A všichni jeho sourozenci spolu, měli 7 až 12 dětí. A táta měla strach, že budu žít v Americe na vesnici a budu permanentně těhotná, budu permanentně rodit a v životě se neuvidíme, protože tolik času na to nebudeme mít, aby jsme se bíjeli. Takže táta měla strach, že přijde o svoji dceru, která by měla navíc než jenom rodit děti. Co tě, co tě čeká v nejbližší budoucnosti, Marti? Jo, ty ve hvězdách. Ty profesní, hudba, nová A deska. Tak jo, tak příští rok slavíme zdá je 30 let. Ty. Takže píšeme desku, tak hrozně rychle jsme ji psali, teď se nám to malinko zpomalilo, protože každý máme nějak jako spousta jiný práce. Um, Pomalinku píšu novou desku s mojí českou kapelou. Takže mě čekají koncerty, festivaly. V letě tě uvidíme na festivaly? Jo, jako maličko, ale jo, mm -hmm. uvidíme. Nějaké městské slavnosti budou a tak. A, a co mě čeká a nemine? Jako je, je, toho, je toho docela jako hodně, ale jsou to takové maličkosti, všechno uvidíme. Já jsem vydala, vydala přes COVID. A nebo mě vydali deník pro děti, protože Maruška si furt psala denníčky, ale vždycky po dvou, třech větách, a tam to měla na papíře, a tamhle v jednom deníku, a tamhle v jiném, tak jsem to trošku zcelila a vymyslela jsem to pro ní. Pak jsem na, úplne, úplnou náhodou potkala paní, se kterou jsem se bavila o dennících pro děti, že to je všechno děsbí, že se mi to jako nelíbí, a že mám svůj, že, že to já že Marušce, prostě, kam, kde nebude datum, to znamená, že to ten deník ty děti můžou psát. Čtyři roky, mm -hmm. to je A z ní potom vypadlo, že prace ve vydavatelství, jestli bychom se k tomu nechtěli sednout, tak jsem byla v šoku, protože bych to v životě nedokončila, kdyby mě jako někdo nekopal do zadku. Tak jsem se s nimi sešla, oni řekli, že o to mají velký zájem a dali mi samozřejmě jako deadline, že to musí mít do května hotový minulýho roku. Tak jsem makala po nocích, když všichni doma spali, i psy. A vyšlo to a jsem na to strašně pyšná. Dětem se to líbí a lidi mi píšou rodiče, jak je to jako suprový, protože ty děti tam musí minimálně psát, ale prostě jeden krátký zážitek, nějaký vyplňovačky a takové věci, tak z toho mám velikou radost. Tak přemýšlím, že, že budu nějak tady v tom pokračovat. Jako díky by mám nápad, uh, že budu dělat coaching. <laughs> jo, já myslím, že budeš mít zástupy. <laughs> já, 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 mám strašně moc jako nápadů, ale, ale málo z nich dokončím. Já potřebuji někoho vždycky, aby do mě kopal. Ale určitě... a nebo nějaký deadline, že jo, musí to Přesně tak být hotovo. Ale určitě to nebude nápad takový, aby hodně cestovala po světě bez mojí rodiny. Když už tak bych cestovala ráda s mojí rodinou. Marti, tak my přejeme, ať to všechno vyjde. Přejeme hlavně zdraví, hlavně protože to, zdraví. to, víme všichni, bez toho není nic. Tobě, celý rodině, děkuji. tátovi, který ho tady doufám brzo taky uvidíme a ať se daří, na co sáhneš. A děkujeme, že si přišla. Děkuji moc. Děkuji, René. To byl náš dnešní host, Marta Jandová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.